Už tu začíná být hrozný horko, už to nedávám. Cože jsem to řekla? Který jsem se... Byla to jedna. Šlo vlastně o to... Ahoj všichni, tady Sára a dnešní video bude po dlouhý době video ode mě. A taky to bude video, který je inspirovaný jedním tweetem, který jsem dělala na Twitteru. Tweet na Twitteru. Jde vlastně o to, že jedna holčina napsala na Twitter, ať lidi napíšou svoje bizarní návyky, a ona napsala ty svoje. Takže jsem to dala na Instagram, aby mi jenom lidi napsali svoje bizarní návyky, protože mi to přišlo vtipný a tak jsem to vlastně sdílela. A pak se mě kamarádi začali psát, jakoby, co ostatní píšou, tak mě jako napadlo, že bych z toho vlastně mohla udělat video. Takže here we are. A jdem na to. Váš první bizarní návyk. Pamatujete si, jak jsem říkala, že chci každý měsíc točit to video s těma písničkama, jo? V tom posledním videu. Jo. To poslední video jsem nahrávala tak 6x, kvůli tomu, že jsem měla po každý copyrighty a po každý mi to blokovalo všude možně. Takže jsem se rozhodla, že prostě ne, už ne. Možná to ještě jednou zkusím, ale... Takže první bizární divný návyk, který tu máme, je... Nesmím usínat na břiše, protože slyším svůj tlukot srdce a to mě děsí. Well. Doteď jsem tohle nevnímala a vsadím se, že teď, až budu spát, tak uslyším svůj tlukot srdce a nebudu moc usínat. Děkuju. Já třeba neusnu, když nespím na pravý straně postele a nemám svou ruku. Tohle bylo divný, jo, protože já vím, že všichni máme takovou tu věc, nebo jako všichni, většina z nás má takovou tu věc, že prostě když položí tu ruku mimo tu postel, tak taková zatáhne pod postel nějaká přížara, jo. Ale já neusnu, pokud prostě nemám tu ruku položenou mimo tu postel, takže já, mě vždycky prostě ruka visí z postele. Ruka i noha možná. Hlavně ruka. Ruka mi musí prostě vyset z postele, jinak nejsem schopná usnout a noha občas asi. Jo, takže já si vlastně říkám o to, aby mě sežrala nějaká příšera. Ups. Neusnu, dokud nemám srovnaný celý psací stůl, včetně židle a nejsou roztáhnuté žaluzie. Roztáhnuté? Zatáhnuté? Myslí? Ty spíš roztáhnutýma žaluziema? Já třeba neusnu, když nemám zatažený žaluzie. A zácleny. Jakmile mám třeba každou záclonu zataženou jinak, tak už je to špatně. Já nemůžu usnout, protože vidím, že třeba jedna je roztažená přes celý okno, vidím, co ta druhá je jenom takhle v rohu. Ne, musí mít prostě všechny stejný rozměr. Jo? Když ležím a teď vidím, že třeba není úplně zavřená skříň, tak já vstanu a jdu dozavřít tu skříň, protože nedokážu koukat na tu rozevřenou skříň. Nebo když vycházím ven, tak 20x zkontroluji, jestli je všechno vypnutý, což má podle mě jako víc lidí, není to tak random, nevím. Ale když vycházím a zamykám ty dveře, tak si vždycky na dveře napíšu klíčem nějaký slovo, jakoby si to tam vyryju. Světlo. Jako kdybych si to tam vyryla. A vždycky je to jiný slovo, abych si to vlastně pamatovala, když vyjdu, že jsem psala tohle slovo na ty dveře a že je zamčeno. Jinak se to nepamatuju, musím se vrátit a zase zamknout a no. Když jdu do vany, jdu k otevřenému oknu, aby mi byla zima a pak jdu do vařící vany. To asi chápu, protože já to tak mám třeba s postelí. Vždycky, když jdu spát, tak musím mít otevřený okno, dokud mi fakt jako není zima. Pak to okno zavřu a zachumám se do postele. Když si vzpomenu, že je v mém zorném poli vždycky vidět i nos, tak třeba půl dne šilhám. Já si to normálně neuvědomuji. Jen tak běžně si neřeknu, oh, v mém zorném poli je i nos. Nedokážu usnout celým zadkem. Já mám na sobě vždycky pyžamo. Když spím. Jakmile je po 30 stupňů, tak já musím mít dlouhý rukáv, dlouhý nohavice, všechno. O můj bože, to světlo se tak mění. Klidně si dokážu od busu vrátit zpátky, jen protože nevím, jestli jsem zamkla. Same. Nebo jestli jsem nechala zapnutou žehličku. Jednou, ježiš tohle, povím vám storku. Jednou jsme jeli s rodičema do Drážďan a já jsem si předtím žehlila tričko. Tentokrát je to žehlička normální na oblečení, ne na vlasy. Většinou je to žehlička na vlasy, tenhle problém. Každopádně jsme jeli do Drážďan a už jsme byli skoro tam. A já prostě cestou jsem si uvědomila, že nevím, jestli jsem odpojila žehličku na to tričko. A měla jsem ji položenou u postele. A teď jsem se prostě začala bát.
že to chytne, že chytne ta postel a že mi shoří celý pokoj a že shoří celý byt, jo. Ale mě nejvíc prostě záleželo na tom, že jsem tam měla vstupenku od Justina. Takže jsem se bála, že mi prostě shoří ta vstupenka. Jo, já ten pokoj, prostě v tom pokoji bylo, v tom pokoji je telka, počítač, všechno možný, foťáky. A já, no bože, mě shoří vstupenka na Justina a nedostanu se na koncert. A prostě začala se strašně panikařit a tak jsem to řekla i mámě a ona, to je strašný horkot, jo. A ona prostě najednou taky začala panikařit, protože je stejná jako já v tomhle, podle mě to mám od ní. Ale už začíná být sama sebou, vždycky si to uvědomuji, když začnu mluvit jakože rychle, protože takhle mluvím normálně. No. U čeho jsem byla? Jo, máma začala panikařit. Jo, jenže už jsme byli prostě v Drážďanech skoro, takže táta klid, určitě jste to vypli. Vždycky to kontrolujete, když vycházíte, všimli byste si toho a my prostě s mámou. Ne, prostě, ono to zhoří, zhoří nám byt kvůli mě. Když jsme se vrátili, tak to bylo vyplý, jo, ale jo. Dobrý, jdem dál. Zamknu auto, to jdu někam a zase se vrátím, protože jsem měl pocit, že jsem nezamkl. Já se ještě vrátím to zkontrolovat. Jo, zamčený. Nenajím se do té doby, dokud mi neběží televize nebo YouTube. To mám taky, ale to mám hlavně u večeře. Já třeba nejsem schopná sníst večeři, pokud nekoukám na seriál, na který zrovna koukám. Což teďkon jsou Gilmorky mimochodem. Kamarádka mi to doporučila. Já jsem Gilmorky předtím jakoby viděla, ale nekoukala jsem nikdy na to po pořadě a neviděla jsem, jakože, o čem to celý je. A takhle viděla jsem třeba jeden díl z celé série, když to dávali ještě v televizi. A teďkom prostě kámoška, že na to kouká, že by se o tom chtěla s tím bavit, ať si to pustím a že ne, to je starý, to mě nebude bavit. Proč jsem si myslela, že mě to nebude bavit, když je to starý a já tyhle ty prostě věci miluju z 90. Kdyby ne starý, chápete, jak to myslím? Většinou koukám na seriály, co vyšly teď. A tam jsem si myslela, že mě nebude bavit z nějakého důvodu, každopádně jsem tím úplně posedla, ale nemám na to moc čas. Já jsem v prváku bývala prostě typ člověka, co zkoukl celou sérii za jeden den a teď nejsem schopná zkouknout jeden díl za celý den. Je mi špatně, když začnu cítit svůj tep. Já ho jako běžně necítím. Maximálně, když cvičím, tak cítím svůj tep, ale normálně asi ne. Jako není mi z toho špatně, protože vím, že je to z toho, že jsem se unavila. Mám svou oblíbenou plotínku na vaření. No, já nevařím tak často, abych měla svou oblíbenou plotínku na vaření. Flašky, co stojí ve dveřích lednice, musí mít všechny viditelnou etiketu, jinak to nejde. Jo, to slyším poprvý. Mi to připomíná můj zlozvyk, že v obchodech si vždycky musím vzít tu věc, co stojí ve výloze. Nejlíp ta poslední, ale když je to moc komplikovaný, tak si mu tu druhou. Ale nikdy ne tu první, protože mi přijde, že je vadná, protože první kámoška mi napsala, nevejde se mi to sem. Však mě znáš, jsem mega auťák. Nemůžu spát blíž ke dveřím, usínám zásadně zády ke dveřím. Když u mě tahle kámoška přespávala poprvé, tak jsme se znali asi 2 týdny a takovýhle věci jsme prostě o sobě vůbec nevěděli třeba, jo. Teď už to vím, teď už prostě vím, že má oblíbený záchod, tak já nikdy nemůžu chodit na ten záchod ve škole, co je vlevo, protože tam chodí ona a já mám ten vpravo. A už jsem si na to zvykla. Co jsem chtěla říct tím tou hosterkou? Jo, že jo. Tak jsem jí vlastně nechala spát blíž ke dveřím a řekla mi to asi o týden později, že prostě nedokáže usnout, když spí blíž ke dveřím. Mám svou oblíbenou skřínku i ve fitku. To chápu. Já mám třeba v práci své oblíbené místo. Už tam pracuju rok. A lidi stále nepochopili, že to místo je moje. Já vždycky přijdu a teď vidím, že tam někdo má svůj batoh, svůj bundu nebo něco, takže já to musím vzít, posunout to a dávám ty své věci. Pokaždý to jim to posunu a pokaždý to podle mě ta samá osoba, co si to tam dává. Co tam chodí dřív než já. A já jim to musím posunout, abych si tam dala svoje věci, protože to je prostě moje místo a nikdo si na to nemůže dávat svoje věci. Proč? Proč prostě si nemůžete najít svoje vlastní místo? Next. Usínám zásadně s mini polštářkem a držím packu svého psa. Nemám psa, ale kdybych měla psa, tak taky držím packu svého psa. Když dávám hlasitost na telce, musí to být 5, 10, 15, 20 a dál. Mně třeba stačí, když je to sudý číslo. Nemůže to být lichý, nemůžu mít hlasitost na 7. Musí to být 8. Ale mám to tak u budíku. Budík mi musí vždycky končit buď 5 nebo 0. A jediná výjimka je můj budík 7,58. Jo? Jinak to je vždycky 0 nebo 5. Spím zásadně zády ke zdi, protože si chráním páteř, kdyby mě v noci někdo přepadl. Proč zrovna páteř? Proč na jiný části těla? Proč? Co? A co hlava? Mám 2 cesty na bus. Jednou jdu tam a druhou zpět, jinak to nejde. To jsem měla taky, než nám tam
začali stavit barák a tykon je tam zakázaný vstup, takže já musím chodit tou samou cestou tam i zpátky. Každý večer usínám u Himimu nebo TBBT. Já moc nechápu lidi, co usínají u seriálů a filmů. Jak? Celkově, prostě u puštěný telky, co na vás mluví. Mě by to strašně štvalo, jo. Když mi někdo volá, tak dělám, že to nevidím a pak píšu, je, promiň, jsem byla busy. Well, same. V poslední době se to snažím změnit. Já se nesmím nechat rozmýšlet ten hovor, protože jakmile začnu rozmýšlet a začnu se psychicky připravovat na to, že budu s někým volat, já fakt nenávidím volání, tak to nezvednu, tak prostě vím, že to nezvednu. Ale jak v práci v poslední době fakt jako musím častěji volat s lidma, co neznám, nebo s lidma, co znám, ale prostě musím, anebo volají oni mě, že něco potřebuju, tak to musím zvednout, takže prostě se snažím. Jakmile vidím, že někdo volá, tak to hned zvednu, abych si nestihla rozmyslet, že ne. Zásadně doma nejím s oběma nohama na zemi, vždycky mám jednu pokrčenou na židli. Já mám obě, takže to chápu. Pokud to nejsem v restauraci, pak je to špatný. Já vždycky v restauracích doufám, že budu mít aspoň takovou tu židli, jak má dole tu tyčiště, na kterou si můžete položit ty nohy vejš a ne na zem. Jsem tam obrázek takový židle, podle mě, abyste to pochopili, protože moje vysvětlování je fakt špatný. Neumím vysvětlovat vůbec. Já. Když jsem sama, tak jsem blíž ke vnější straně postele, když s někým, tak vždycky u zdi. Já to mám naopak. Já spím vždycky u zdi. Nebo jakoby já to mám u okna, takže já mám prostor mezi... Já mám okno, pak mám postel, ale mezi tím je jakoby taková mezírka, kam já si můžu dát tu ruku. Ale když u mě přespává nějaká kámoška třeba, tak prostě... Já vím, že ty to asi myslíš jako kluka třeba nebo tak, ale... Well. Když u mě přespává kámoška, tak vždycky spí ona u okna. A já blíž. A to by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám video líbilo a pokud jo, tak dejte určitě like, odběr a vidíme se příště. Do komentáře řekla jsem to divně.